Petrák tam povalil na zem Doška v nerovném souboji dvou úplně odlišných výškových a hmotnostních kategorií. Volešák, gól! Druhá minuta nastavení, exslávista Ladislav Volešák, tak jako loni na podzim, pečetí vítězství Slovácka, 3-0. Rychlý protiútok, pěkný centr Kerbra z pravé. Pojďme se ještě podívat na zádnou celé akce Rikra Honzejka, který byl zastaven čistě, ale krátce poté přišla akce a Jakub Petrbo, sražen k zemi Michalem Fridrichem. Tak tedy trestný kop a Ladislav Volešák míří teď k tyči a je to 1-1, ano, potvrzení mých slov. Ladislav Volešák, ten má fantastickou kopací techniku a teď moje slova naprosto do puntíku potvrdil. 48. minuta je vyrovnáno, 1-1. Volešák přestřelil baníkovskou zeď a zamířil přesně k pravé tyči. Není co řešit. Výborně si zaběhl za obranu s 22. Tomáš Košut a připravil gólovou trefu pro svého spoluhráče. Ladislav Volešák přišel ve správný čas na hřiště, aby se rozkoukal a po několika minutách tedy zarazil do týla. Je bylo si hodně nepříjemný políček. Tam je dobře zahraná standardka, naprosto trestu hodně ponechaný svému osudu. Tomáš Košut. Stav od... Martin Juhar tak svému velmi nepovedenému výkonu nasadil korunu. Přitom ten míč už měl skoro ve své moci, pak ho nepochopitelně nechal propadnout za sebe a Kovář využíval své rychlosti, díky čemuž dostal Juhara znovu pod tlak. A byla z toho penálta, kterou teď může proměnit Volešák a daří se mu to bezpečně. Slovácko vede 3-0, 13 minut před koncem je o vítězi prakticky rozhodnuto. Tradiční oslava domácího gólu. Ladislav Volešák se raduje z trefy do sítě bývalého zaměstnavatele. Velmi dobře umístil ten balón k tyči.
A i když se Čontofalský vydal správným směrem, nedokázal ten pokus zneškodnit. Tenhle trestní kop. Ale to bude Ladislav Bolešák, který spíš kope levou nohou. A to vypadá spíš. A je na Kováře. A nebo Jiří Valenta. Ne, Bolešák. Je to 3-1. Ladislav Bolešák zvyšuje na 3-1. Obrovská euforie v domácích barvách. To je radost, přátelé. Nádherně a fotbalový okamžik dopravdu. Ladislav Bolešák. Tohle nepotřebuje komentář. Od dřevna do branky. Na bodový import. Malý. Přeučil Berger. Nakonec přeběhl balón. A tady je volný Kovář. To vypadá dobře pro Slovácko, i když už jsou tam čtyři hráči. Dukli, Kovář trefuje tyč a je to gól, který dává Bolešák. 2-2. 58. minuta a obrat je dokonán. Ladislav Bolešák ke gólové asistenci přidal také přesnou trefu a Slovácko tak během 11 minut vymazalo dvoubrankové manko. Hosté tedy na Julisce vstávají z mrtvých, po prvním poločase byli zralí na ručník, teď ale ve druhém poločase vykřesali naději na bod. A ten míč tam propadl, ještě Hlupík střílí, Zedo. Kráčují hlavy. Mašek si ten míč uhlídal, jenže nepodařilo se mu rozehrát přesně pouze Jiřímu Valentovi. Domácí opět mohou zahrozit. A Došek dává druhý gól. Došek tam byl v dobré pozici a nedal Baškovi žádnou šanci. A v 50. minutě vede domácí Slovácko nad hlavou 2-0. Libor Došek dává svou šestou branku v sezóně. Ano, ukazuje dva, to jsou dvě branky z toho dnešního zápasu. No, tady sledujeme právě Jiřího Valentu, který ohrozil branku. Tomáci tedy budou zahrávat první rohový kop. Tohle to Ladislav Bolešák, muž, který má velice dobrou kopací techniku. Centr do vápna, je tam Libor Došek. Domácí zájem 1-0. Libor Došek do které branky. Polovina opět 9. minuty. A Slovácko vede 1-0. Ano, záběr na Libora Doška. Pro něhož to je letos druhá branka. A ještě jednou nám režie nabízí záznam téhle akce. Rohový kop Ladislav Olešáka a na hranici malého vápna si nejvýše vyskočil právě. Se korigovat stav. Pěkná rána, nebo pěkná, ne dost přesná. Se domlouvá, kdo pošle balón směrem k Blaškově brance. Ne.